Čárka Zdenková hnutí pro Prahu 11. Tak já se vyjádřím jako rodič. To moje jméno je v této kauze skloňováno samozřejmě oprávněně, protože jsem tam rodič. Mám tu smůlu, nebo možná spíš to štěstí, že tam mám děti. Bydlím v té lokalitě, znám tam spoustu lidí, hovoří se mnou, ti rodiče mi důvěřují a spousta záležitostí mi kolem dění v té školce samozřejmě řekli. Spousty záležitostí jsem byla sama svědkem jako rodič v té školce. Takže pochopitelně k tomu dění mám blízko a nikdy nebylo nějakým zájmem někoho poškodit. Dokonce jsem snad ani osobně s paní ředitelkou nikdy neměla co vyloženě osobního dočinění. Troufám si říci, respektive jsem tady slyšela, že ty důvody, nebo že mi je prozradit až později, snad jsem strašně zvědavá. Zaslechla jsem někde mimochodem i v těch důvodech na mé odvolání, že jsem tam nespokojená jako matka, že tam mám zlobivý dítě, nebo děti, nebo já nevím, co za nesmysly jsem kde zaslechla. Já jsem byla celkem, nejenom já, nespokojená jako občan a možná si troufnu říct, že jako veřejný činitel, který má právo na to, když ví, že se někde děje něco nesprávného, protiprávného, nebo na to má minimálně podezření, tak má povinnost tu záležitost řešit. Má povinnost ji nepřehlížet a nedělat, že se nic neděje. Loni v lednu 2015 se na mě obrátili ne tři rodiče, kteří jsou podepsaní pod tím podnětem. To jsou ti tři nejodvážnější. Ty rodiče se hodně bojí. Hodně se bojí, protože tohleto prostředí je hodně citlivé. Má tam, ty rodiče tam mají děti, ty rodiče nemají odvahu a potvrdí mi to i kolegové, kteří možná se vyjádří také. Nemají odvahu v takovýchhle záležitostech dát tu hlavu na špalek a podepsat takto závažný dokument, natož nějaké svědectví, které půjde proti takové kapacitě v uvozovkách, jako je ředitelka mateřské školy. A zdá se mi, že to tady tak jako zní, že někdo takový je naprosto nedotknutelný. Je tady pocit, že se nemůže vůbec přeci stát, aby ředitelka mateřské školy dostala nějakých pochybení. Za tím podnětem, který jsem podala, stojí minimálně 25 rodičů, kteří byli svědky, osobními svědky, hodně podivných praktik a záležitostí. Ty rodiče mi to všechno osobně vypověděli a někteří z nich mi to podali písemně s podpisem, ale pouze mě. Protože samozřejmě, že v tomto prostředí, nebo advokátovi nezávislému, u kterého nemají strach, že by se něco dostalo paní ředitelce, což se samozřejmě v těch letech předtím dělo, někdo si stěžoval, okamžitě došlo k újmě na dětech. Takže nesmějte se, to je celkem opravdu závažné prostředí a to se dělo naše Blatenská roky předtím, ještě než já jsem tam byla. Já mám tato svědectví podepsáno. Troufám si říci, že nyní budu hovořit nejen za těch 25 rodičů, kteří mi osobně tyto záležitosti vypovídali a kteří byli svědky těchto podivných praktik. Ale budu tedy, když už se na to téma dostalo, já jsem možná ráda, že se na ně dostalo, protože mám takovou nějakou příležitost tady obhájit nejenom sebe, ale i ty rodiče, kteří v této věci figurovali. Takže já budu citovat z toho podnětu, který byl podán v červnu loňského roku. Já jsem ho předávala jako předkladatel, protože jsem jako veřejný činitel se cítila povinna tu záležitost řešit a připodepsali tři odvážní rodiče. Každopádně říkám, že to nebylo o třech rodičích. Budu citovat z 10 bodů pouze dva, a to jsou ty dva nejzávažnější. Od číslo 1. Neoprávněné zavedení povinného anglického jazyka na mateřské škole. Pro školní rok 2014-2015 byly v pobočkách mateřské školy Blatenská, znamená ve všech třech pobočkách, zřízeny tzv. Anglické třídy s tím, že za každé dítě ve třídě je povinnost zaplatit za anglický jazyk bez ohledu na to, zda má či nemá o výuku rodič zájem. Toto ustanovení osobně sdělila v září 2014 paní ředitelka Vaníčková rodičům na úvodních třídních schůzkách. Na to je samozřejmě spousta svědků, písemných svědectví, tudíž není důvod nějakou takovou záležitost rozporovat. Většina rodičů zaplatila ze strachu, aby dítě mohlo ve třídě docházku setrvat, a to i v případě, že neměli
Mám pokračovat? Můžeš pokračovat s tím, že ti to bude započítáváno do druhého příspěvku. Dobře. A to i v případě, že neměli anglický jazyk pro své děti zájem. Posledním pár rodičům odmítajícím povinnou službu zaplatit se ve třídě B Blatenská dostalo zprávy, to bylo v říjnu 2014, že paní ředitelka má již vybráno peněz dost, to je platit již netřeba. Já jsem tohoto momentu byla svědkem. Já jsem u toho byla přímo. Já jsem byla jedním z těch rodičů, který vyčkával, jestli opravdu se nakonec po mně ty peníze budou chtít. Bylo nás asi 5, kteří tady čekali, jestli ty peníze po nás budou vymáhány. Nakonec i moje dítě se té anglické třídy, respektive v té anglické třídě zůstalo, angličtině se zúčastnilo. To znamená, že já a 5 rodičů jsme měli dítě v anglické třídě na úkor těch, kteří ze strachu zaplatili. Za druhé, existují trvalé pochybnosti o hospodárném nakládání s finančními prostředky mateřské školy, využití grantů a skutečných nákladů za služby s účastí rodičů. Tečka, já to nebudu rozvíjet, ten bod. A bod, který je aktuální řešení. Stavba tzv. Pergoly na zahradě mateřské školy na podzim 2014 stála údajně 240 000 korun. Přestože bylo rodiči požadováno vyúčtování stavby, včetně doložení oprávněnosti a bezpečnosti umístění tohoto objektu v prostoru pískoviště, nebylo poskytnuto. V souvislosti s nákladnou stavbou pergoly se rodiče podívují nad dlouholetými poptávkami vedení školky na rodiče na dodávání hygienických potřeb pro děti z údajně finančních nedostatků školky. Já se nebudu vyjadřovat k tomu, jakým způsobem paní Hožvičková posoudila nebo posoudila tu pergolu. To prostě mohlo být nějakým způsobem špatně. Na druhou stranu, v současné době jak na MŠ Blatenská, tak na MŠ Konstantinova se snaží ty ředitelky tu pergolu nějakým způsobem řešit, protože se prostě prokázalo, že ta pergola je nebezpečná, že tam nemá co dělat, že my jako rodiče jsme měli pravdu. Ta pergola je stavbou komplet s pískovištěm nebezpečná, s dopadovou plochou beton, vysoká 2,7 metrů, to znamená, že i laický pohled, nejenom odborný pohled, musel vědět, to znamená, ředitelka odpovědná za tu stavbu musela vědět, že staví něco, co na tu zahradu té mateřské školy nemá co dělat. Tudíž jedním z těch paragrafů, které jí rada městské části vytkla, je paragraf 29 školského zákona, spočívající v povinnosti zajištění bezpečnosti a ochrany zdraví dětí tím, že na zahradě mateřské školy bylo instalováno pískoviště se stíněním, které je nebezpečné pro děti. Jestli toto považujete za nějakou můj osobní pomstu, paní ředitelce, tak se na mě nezlobte, ale to je opravdu úplně mimo mísu. Tak to je jenom ten jeden z těch bodů. Nebudu hovořit o těch dalších dvou, protože další dva body jsou šetření, proto tedy asi nebyla vydána kompletní ta zpráva, protože ještě ta záležitost neskončila. Ohledně zavedení výuky angličtiny, co by povinné, tak rada městské části hovořila o paragrafu 301 písmene C zákoníku práce. Tak, děkuji.